pracovitost, ten jeho smysl pro detail je podle mě second to none, se říká. Nemyslím si, že někdo takový, kdo tak moc řeší tolik věcí naraz, sám si obdivu. Tady to je ještě trochu jiný level, to je úplný Mars, co tady Leoš vymyslel. Je potřeba říct, abyste od toho nic moc nečekali. Hlavně si to všechno natočte. Já nevím, já si myslím, že to je člověk, který za ten svůj život udělal tak moc, že prostě tady tohle všechno si strašně zaslouží a je to hlavně strašně, ale strašně hodný člověk. Je to vzor a je to vzor pro hodně, hodně lidí, věřím tomu. Všichni kolem viděli to, co já teď tuším, že ty moje plány asi zase zruším. Dělat, že se směju a tvářit se vesele, ne, my nemůžeme být přátelé. Oh.